Tohle je Prostor X a mým hostem je Zdeněk Macháček, jeden ze zakládajících členů Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu zpátky na začátku 90. let, dříve taky šéf odboru boje proti ruskojazyčným mafiánským strukturám, který později přednášel mimo jiné na policejní škole FBI v Budapešti. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Autor, respektive spoluautor knihy Nepohodlný policajt. To jste vy, ten nepohodlný policajt. Ano. Proč nepohodlný? To je takové, takhle... Složitá otázka. No ne, no tak ona je jednoduchá, ale jako dobrat se k tomu konci je trošku složitější, ale když to zjednoduším, dělal jsem některé věci v rámci své policejní práce, která byla asi některým lidem dost nepohodlná, jako hodně o tom je kniha samozřejmě. Ano. A ta se stala s tím, s tou svojí prací jsem se stal nepohodlným, různým lidem a proto nepohodlný policista. No. A nepohodlný komu? Politikům, mafiánům? Politikům jsem spíš byl nepříjemný. možná i některým nepohodlný, ale to se tak... Určitě jsem byl nepohodlný velmi zločincům, a to především v té době těch 90. letech ruským zločincům. A určitě jsem měl dost nepřátel uvnitř policie, s kterou jsem se nikdy nějak úplně nezžil. A takže jakoby těch lidí, který mě neměl rádo, bylo asi hodně. No. To je možná znak dobře odvedené práce v tom, co jste dělal. Určitě ano. Když se vrátíme na úplný začátek, tedy na ten vznik UOOZ a na to, co jste dělali, to, na co jste se vy zaměřoval, bylo opravdu hlavně mafie a zejména ta ruskojazyčná, je to tak? No takhle, jako UOOZ byl až 95. rok, že? Mm-hmm. Já jsem prošel normálním postupem v policii, já jsem přišel do policie 1.1. ne, ale 2.1.90 po revoluci a přišel jsem na základní útvar policie, kde jsem prošel vším, čím prochází teda policista, který přichází policii na ulici, pak jsem dělal nějakého vyšetřovatele na základním útvaru policie, pak jsem byl na správě hlavního města Prahy, pak jsem byl na protidrogové brigádě u pana Komorouse, kde jsem díky tomu, že jsme dělali domácí, kde jsem byl na oddělení, který dělal domácí scénu drogovou, tak jsem se dostal k distribuci drog přes bordely a přes domácí prostě scénu. A tam jsem začal narážet na Rusy, tam byl nějaký první kontakt s Rusama. Začali jsme se věnovat týhletý problematice, bílý maso, prostituce. A především teda, tam se objevaly teda ty Rusové. A tam byl ten začátek jako toho mýho zájmu o Rusy. To potom samozřejmě přerůstalo do širší báze toho organizovaného zločinu. Pak byl tým Alfa, který jsem vlastně zakládal. A to byl nějaký rok 93, 4, nebo 4. A pak vlastně teprve vzniká UOOZ v 95. roce. A tam jsem se už jakoby neměl já úplně čas já sám něco jako operativně dělat, ale byl jsem ředitelem odboru zločineckých struktur, který měl na starosti nejenom ruský organizovaný zločin, ale organizovaný zločin z asijský, italský, arabský svět a to byla jakoby náplň toho mýho útvaru. Vy se tomu v té knize hodně věnujete, zejména té ruské části toho všeho, jak jste to zmínil. Když se vrátíte zpátky do těch 90. let a do toho, že vy jste na ní narážel, na tu ruskou mafii v souvislosti s drogami a tak dále, a pak asi šířeji, tak z čeho ona tehdy, nebo asi Rusové obecně tady, nejvíc těžili? Myslíte, no z čeho těžili? Tak jako jsem tak těžili. Oni měli oproti jiným zločineckým strukturám obrovskou výhodu, teď ale mluvím obecně jakoby o Rusech, zapojení do všech možných sfér zločinu, měli obrovskou výhodu toho, že tady měli kontaktní bázi, která tady byla díky tomu, že tady byli v podstatě od druhé světové války furt, kde se to ještě víc prohloubilo, ty kontakty po 68. roce,
vazby komunistický, že jo, a takže tady měli obrovskou kontaktní bázi, kterou tady neměl nikdo. Mm-hmm. Ten svět byl uzavřený, komunistický, železná opona, nikdo, takže vlastně po těch 90. letech samozřejmě jsem se rychle snažili pronikat jiný zločinecký struktury, ale těm to trvalo samozřejmě pomalejc a právě tady naráželi na tu bázi těch Rusů, kteří tady byli samozřejmě daleko líp etablovaní. No a ty Rusové tady měli širokou bázi, dělali všechno, dělali od prostituce přes auta, násilnou trestnou činnost, raketýring, oni byli výborní v raketýringu, vybírání peněz za umělou ochranu. Jasně. A obchod se zbraněmi, prostě všechno. Samozřejmě přicházeli ale některé zločinské skupiny, jako Italové, kteří byli, zase měli za sebou nějakou historii klasické mafie, kteří se chtěli i tady specializovat na věci, které dělali a které byly dobrý, takže drogy. Ty Rusové zase až úplně tak dobrý v těch drogách nebyli, takže Jugoslávci, super, super byli dobrý v drogách, v prostituci. Takže docházelo v těch 90. letech k velkému přerozdělování sfér vlivu, bojům mezi nima a ty projevy toho organizovaného zločinu byly víc vidět na ulici a to násilí bylo daleko víc zřetelnější díky tomu, že docházelo přerozdělování toho vlivu, sféry vlivu těch a rozdělování si sfér, co kdo bude jakoby obhospodařovat, kde bude vládnout. Docházelo k různým přestřelkám a k podobným věcem. No a k vraždám, přestřelkám, ano. Jak člověk pronikne do podobných struktur? Jaká byla vaše cesta? To není jakoby věc jenom jakoby moje a nebo mých lidí v těch 90. letech, ale to je obecně pohled na práci kriminální policie nebo FBI, která je takový jako, který se hodně mluví a je takovým vzorem pro tu kriminální práci. Vy musíte samozřejmě to prostředí nějakým způsobem znát, musíte ho mapovat. A nejlepší je získat samozřejmě informátory zevnitř toho prostředí, takže získat někoho, kdo s váma bude mluvit, kdo vám poskytne nějaké informace, takže získat nějakou agenturu, která bude ochotná s váma za nějaké podmínky mluvit. Vyřizování si účtu nebo za nějakou službu. Teď jako samozřejmě nemůžete nikomu nabídnout něco, čím byste sám porušil trestné jakoby odpovědnost a páchal se tím trestný čin. Takže to je velmi složitý. Pohybujete se na velmi tenkým ledě. Ale takže nejdůležitější je opravdu monitorovat, získávat informace jakoukoliv cestou a snažit se získat ty informace o tom, co se v tom prostředí děje, ne až když se to stane, ale být jaksi trošku v předobraze. Ale rozhodně se nespoléhat na nějaké odposlechy nebo na nějaké tyhle věci, protože to může být samozřejmě zavádějící. Ještě ty 90. leta byly ještě v tomhle tom trošku lepší, jakoby v té technologie nebyla tak vyspělá, takže se přece jenom dalo něco z toho použít, ale my jsme to moc jakoby nepoužívali. Až když došlo k nějakému třeba konkrétnímu trestnímu činu, tak potom asi je dobrý jako si poslechnout, co se v tom prostředí děje, ale jakoby a priori dopředu je to velmi zavádějící. Samozřejmě úplně nejhůř na pronikání jsou čínský, vietnamský nebo takový ty etnický skupiny, kdy jste úplně jako, kdy první řadě nemáte, kdy jste úplně jiný, že jo. To je úplně těžký s nima nějakým způsobem komunikovat. Je tam úplně jiná řeč, takže tam vám nepomůže vůbec nic. Jo, takže to je velmi složitý s tímhletím nějakým způsobem pracovat. Jak jste zmínil to, jak je člověk jakoby na hraně v souvislosti s tím, co použije v nějakém jakoby vyjednávání, jestli můžu použít to slovo, tak mě napadá. Viděl jste seriál 90.
No jasně. Co jste na něj říkala, na jeho přesnost a přiblížení k tomu, co třeba jste znal? Já se na to musím koukat trošku jinak než všichni ostatní. Já jsem v té době žil a v té době jsem sloužil. Spoustu těch příběhů, o kterých kolega Mareš mluví, znám. A z mého pohledu je to beletrie. Jak to kolega Mareš napsal. Je to pohádka. Ano, já to nemůžu brát jako všichni ostatní to, nebo mnoho lidí to bere jako tak to bylo a to je jako... já to tak neberu. Prostě to tak nebylo. No, bylo, ale ne takhle úplně, jako, to je bráno tak, že on říká, takhle to bylo ze vším všude. Já to říkám, takhle to nebylo, takhle pracuje první oddělení, OK. To s tím nemám problém, s tím jako souhlasím, co on říká, jako ano, takhle pracuje první oddělení, jsou tam nějaké pracovní postupy, jak funguje při nějakém vyšetřování násilných trestných činů, vražd a tak, ale není to o tom, ty příběhy jsou jinak prostě. Jasně, čili se to stalo trošku jinak. Ano. Takhle přibližně ta policejní práce tam takhle nějak jako vypadá. Jo, ta je OK. Ale ty jo. Příběhy byly myslím, složitá. Že někteří kolegové, kteří jsou tam vykreslováni, jsou myslím z toho dost jako smutní, jak byli vykreslováni. A neuráží vás to takovéhle příběhy? Dokud to neuráží mě. Tak... Osobně. Tak když jsem jako vaší práci, nebo tu dobu ale prostě. Ne, proč? Jako já si myslím, že to je asi dobrý jako lidem říkat, jak funguje nebo fungovala policie. To, tam není nic, jakoby, když pominu teda některý kolegy, který tam byli, který osobně i znám, který asi jsou asi uražený, ale říkám, že to není... Je to upravený prostě. Je to beletrie. Já se na to nemůžu koukat jinak, protože jasně. Jsem v tom žil a to, ale myslím si, že lidem se to určitě líbí, ale není to o 90. letech. Ty 90. léta byla úplně o něčem jiným, jako 90. léta. Já se snažím teda to popsat v té knížce. Vy to tam popisujete, asi ano. Nebudu o tom mluvit, ať si to každý přečte, ale 90. léta, si myslím, že i v rámci toho popisu těch příběhů se dali říct některé věci trošku jinak. A když říkáte, 90. léta byla o něčem jiném, No tak jasně, o čem byla? Protože 90. léta i v rámci vztahu policie, občani, politici a tak, jak byli o tom, že se všichni hledali svý jaksi místa, protože ten svět se úplně změnil. A nedůvěra byla obrovská vůči policii. Jo, a spoustu věcí nefungovalo vůbec, ty útvary byly, ano, samozřejmě Mordparta nějakým způsobem fungovala, protože tam byli lidi, kteří byli nějak kontinuálně jaksi furt fungující, ale ano, násilí bylo, mělo furt jaksi nějakou objasněnost vysokou vůči tomu průměru, co byl ve společnosti, ale důvěra v policii byla 16-15%. Já jsem v té době byl v Británii v halu, kde se učili čeští policajti a tam jsme se bavili o důvěryhodnosti a tam říkali, jakože když mají ty britský policisti, kriminalisti a samospráva vůbec to hrabství, že když mají důvěryhodnost občanů pod 97%, takže zasedá městská rada, hrabství, a je z toho velký průser. Jo? A my jsme tady měli 12-14% a když jsme to řekli, tak ty pomalu se s náma odmítali bavit. Jako to jsme nějaký jako buchví co. Jo? Takže jenom chci říct, že ta doba byla, bylo tam spoustu problémů, které se řešily z té estebácké minulosti, nebyly vyřešený, přicházeli tam nějaký lidi z různých zpravodajských služeb, kteří se prolínali, kteří přicházeli, odcházeli, vznikaly nové útvary, nevznikaly. Prostě ten život byl jako velmi složitý a
Na chaotičtější. Chaotičtější a teď ještě ke všemu to byla jakoby ty vnitřní problémy a ty samozřejmě přicházely ty vnější, protože tím, jak se otevřel ten svět, tak přicházely právě ty nové projevy toho zločinu, přicházely projevy organizovaného zločinu, drogy, prostituce, já už jsem to říkal, rakety, někdy už se opakoval, a objevovaly se tady opravdu špičky organizovaného zločinu, nejenom ruského, ale italského, tenkrát ještě jugoslávského, a tady na to nikdo nebyl připravený, nikdo s tím neuměl nějakým způsobem pracovat, nebyla na to legislativa připravená. Tak jako i v rámci toho popisu těch 90, pak když říkáme, že ten seriál se jmenoval 90, tak měl být trošku něčím jiným. Pak když říkáme, byl to příběh o Mordpartě, tak se měl jmenovat Mordparta, jako bylo to první oddělení, že jo? To bylo OK, super, to bylo naprosto jednoznačně určený, o čem to je, ale jako říct 90, jako koukejte se, tohle to jsou 90. To nebyly 90. Na druhou stranu ten příběh o nějakém chaosu a hledání cesty k tomu, jak řešit nové formy organizovaného zločinu a jak najednou jste prostě vystaveni těm špičkám organizovaného zločinu, ať už z Itálie, nebo z té Jugoslávie, nebo odinuť, tak já nevím, jestli by to, možná by to byl lepší seriál. Možná no, já si toho, myslím, že určitě. Možná bys to měl napsat. No, já, jako, ne, takhle, byl by asi víc jasně názornější toho, co se opravdu v těch 90. letech dělo, a mohl by říct, ano, to jsou 90. Jako, byl tam příběh o kmotrovi Mrázkovi, ale jako co, jako, že ho někdo zabil a neví se kdo, a že to někdo jako se snaží vyšetřit, ale nikdo neřekl, jako, kdo to byl vlastně Mrázek, jako, kam sahal jeho jaksi ruce a chapadla. S kým se stýkal a jak. Samozřejmě má to nějakou omezenou nějakou časovou linku, ale mohlo to jít víc jakoby názornějc popsat vys pan Kmenta, když psal o Mrázkovi, jasně popsal do té Mrázek, že? Tak jako proč, tohle je jasná ukázka 90. let. 90. Mrázek, OK. Ale trošku jinak, že? A ty chapadla, kterými dosáhnul až do politiky a všude možně. Z vaší zkušenosti taková politika byla? Že byla trošku prolezlá a trošku skorumpovaná a trošku hníjící, řekněme? Politika byla neskušená, tak jako všechno ostatní. Někde by se možná našli nějaký zkušenější, ale z větší míry neskušená a proto některé věci se děly tak, jak se děly, z neskušenosti, z nedbalosti, možná z nějaké opojenosti mocí, z opojenosti toho, co vlastně můžu najednou, co jakou mám moc, nebo jakou si myslím, že mám moc a že vlastně si můžu vlastně říkat, co chci a můžu ovlivnit, co chci a říkat, já jsem ten pán a já mám tu moc. A toho u mě využili, nebo velmi dobře využili tehdejší lobbysti, kteří nemají s lobbyzmem vůbec nic společného, kteří byli zločinci a dokázali využít té situace a té doby, že ty lidi nevyužili, ale zneužili. Tohle, co jsem teď řekl, bych neřekl v té době. Ale vidím to dneska s tím odstupem těch mnoha let. A o kom třeba specificky mluvíte? Já bych to asi nerozváděl, ale... Já bych to rozváděl. ale pak to samozřejmě mohlo dojít k tomu, že ty lidi se díky tomuhle dostali do situace, kdy už potom nemohli cuknout. Že... A teď myslíte ty politiky? Ano. Kdy se dostali do nějakých prostě věcí, kdy svojí víceméně hloupostí se dostali do nějakého vleku situací, kdy potom už nemohli těm lumpům, lobbystům uskočit. A teď mi asi zase neřeknete specificky, o čem mluvíte. A potom samozřejmě vidíte to i na
ukázce i z mé knihy, kdy k holubům chodili ministři tehdejší vlády, tam můžeme, tam jsem jmenoval třeba pan Baudyš, pan Čermák a další. A těm se několikrát byli upozorňováni na to, ať tam nechodějí, že to je centrum a bylo to každému jedno. A tam se dostáváme potažmo k společnosti Interpo a k Mrázkovi a k Provodovi a těmhletěm lidem. A ke Karlovi Gotovi a dalším věcem, kdy vlastně ty založili to Interpo jakoby na pomoc policistům. A to máte vyloženě propojení politiky se zločinem. Ale nemyslím si, že ty lidi tam chodili kvůli tomu, že by tam dělali nějakou jako zločineckou činnost. Oni tam chodili, protože byli hloupí. A oni tím, že tam chodili, tím u svojí činností tomu dělali jakoby legalizaci, že jo? Tam byly všude ty jejich fotky. A, jo, a oni potom chodili a říkali, no přece si myslíte, že nám nemůžete věřit, koukněte, my tady máme fotky s těmahle lidma. A to jakoby, tím to jakoby legitimizovali, ale jako to jenom na ten svůj ksicht, jo? Ale to je tak všechno. A jak těžké tady bylo pro vás, protože ten zásah u holubů, to bylo v květnu 95, jestli se nepletu. Jak těžké bylo tedy ho to celé provést, když tam byla tohle krytí v uvozovkách? Tak jako provést to úplně těžký nebylo. Nicméně ta příprava toho zásahu byla velmi rychlá. Nicméně stejně se nakonec ukázalo, že to někde uniklo a že se to nepovedlo tak, jak mělo. A z politických kruhů to viděli lidi, kterým jsem naprosto důvěřuji jim do dneška, což vlastně byli jediný dva politici, Martin Fendrich a Honza Ruml. A tam to bylo naprosto všechno v pořádku. Ten únik byl určitě z řad policie a tam byl ten spíš potom ten obrovský halo efekt potom, že jo? Po tom zásahu, že jo? Kdy se všichni zedmuli díky dobrý PR práci bývalých agentů STB a včetně Minaříka, který velmi dobře tam fungoval, tak když se tohle to použilo proti právě Rumlovi, Fendrichovi a ODS jako nástroj, co vlastně jsme tam jako dělali, kde si všichni mysleli, že jsme tam šli kvůli tomu, že tam jdeme hledat nějaký dokumenty, bůh ví koho, nebo bůh ví čeho. Takže tam spíš byla ta a priori obava z toho, že nějakého černého svědomí, jako jo, prostě. Ale přitom to byl normální zásah policie, ne kvůli nějakému hledání nějakých materiálů na nějaký politiky. A takže ta potom se z toho stala obrovská kauza politická. Že? Vy jste mimo jiné v té knize píšete, premiér Klaus říkal někdy v roce 93, že neumí odlišit čisté a špinavé peníze, což mimochodem pak svým politickými postoji stvrdil. Veřejnost si myslela, že špinavé peníze jsou jen ty, které pocházejí z obchodu s drogami. Nikdo netušil, kolik jich pochází z korupce, tunelování, defraudací, ze zločinů bílých límečků. Jak to stvrdil? No, svým stále trvajícím názorem na to, že jako pro ně ty špinavé peníze, jaksi, on nikdy nebyl ten člověk, který by jaksi úplně jasně se vyhranil vůči nějakým špinavým penězům, nikdy jsem to ani neslyšel. A stvrdil to i svým velmi vstřícným postojem k Rusku, kde ty špinavý peníze jsou nejenom v současné době, ale vždycky byly jaksi součástí vládního managementu a vždycky patřili k tomu Rusku jako takovému. Jak ruských oligarchů, kteří byli součástí nejdřív, pocházeli ze zločineckých struktur, za Dopělcina, ale měli peníze, které vydělávali ze zločinu a byli propojeni se státem. Potom s přístupem Putina, kdy se stává Klaus velkým
příznivcem Ruska. Předtím moc ne, protože si myslím, že ještě v té době nebyly tak úplně ty struktury, které on jaksi uznává nebo uznává jeho jemu blízký, nebo možná byly, možná se pletu, nevím, ale vnímám to jinak. Ale s příchodem téhle té party se najednou z něj stává jakýsi zastánce Ruska, myslím Putinový. A tam se i mění ta struktura toho vládnutí v Rusku. Tyhle ty lidi, kteří byli za Jelcina, i ty oligarchové jsou jaksi pozavíráni, utíkají do světa, jsou mrtví a stává se, objevuje se tam nová vládnoucí třída těch oligarchů, a kteří pocházejí ze státních firem. Hmm. Jsou to vyloženě, to jsou lidi, kteří se stali bohatými jenom ze státu. Takže používají peníze, které jsou ukradené státu. Oni nemají, někteří mají svoje, ale většinou jsou to státní peníze ukradené, které jsou potom investovány někam jinam. A to jsou všechno špinavé peníze a ten stát s ním nějakým způsobem funguje, počítá s tím a kryje tyhle ty věci. Samozřejmě využívá toho, že využívají zpravodajské služby, které různě si financují svoje zájmy v zahraničí, financují si svoje akce v zahraničí a další věci. Takže tím, že se jaksi veřejně jaksi neodsoudíte nějakým způsobem takovýhle způsob fungování, tak s tím souhlasíte. Aby tím tedy říkáte, že podle vás ono se o tom občas mluví, o tom, jak je Václav Klaus proruský, jak ty peníze můžou jít z Ruska a tak dále, ono proto často chybí důkazy. Ale oni, já si myslím, že asi ty důkazy i jsou, akorát, že se veřejně samozřejmě nemůžou. Důkazy pro co? Že nějaké peníze třeba plynou k němu z Ruska? Ne, to jsi nemyslel k němu. Já si myslím, že jsou. Ty byste myslel jako k němu? Hmm. Ne, to ne. A tak důkazy pro co? Já si myslím, že chcete říct, že nejsou důkazy k tomu, že ty peníze pochází třeba z nějaké trestní činnosti nebo jako, a že se to špatně dokazuje a tak. Což je. Jako samozřejmě velmi těžko se dokazují toky peněz. Že? Máte strašně složitý dokazování, odkud je ten původní zdroj těch peněz, máte různý bílý koně a dohradat až úplně ten původní zdroj peněz. Jestli opravdu ten původní zdroj pocházel z trestní činnosti, je víceméně, nechci říct nemožný, ale velmi složitý. Že? Se to dozví se to policie, jsou ty peníze zabavovaný, ale nedozvíme se to my, jako už dneska jako normální občani se to nedozvíme. Že? Vy jste zmínil tu ruskou mafii, to jak, bavíme se teď o Rusku dnešní doby, tak to, že dnes znovu sílí v Česku nějakým způsobem, ať už ruská nebo jiná mafie, o tom se teď hodně mluví a taky se mluví o tom, že s tím politici nějak nic nedělají, že možná stát na to nereaguje. Jak to vnímáte? No, mafie, jako, já si myslím, že jako, ona tady vždycky byla nějaká, jako, to neznamená, že když jako, jsme vyhnali tady v 95. roce nějaký špičky ruské mafie, že už tady potom nebyla, ona tady byla vždycky. Že? Akorát, že, a to jsem řekl na začátku, že ty 90. leta tady byly ty projevy vidět, pak se tady hodně lidí vyhnalo v tom 95., ale to neznamená, že ona tady nebyly, jo? Akorát ty projevy si právě posunuli do těch sfér jakoby těch bílých límečků a různých finančních transferů. To, co já jsem právě slyšel v souvislosti s dneškem, je, že ta situace se začíná blížit tomu, co to bylo. No, akorát se tu teď nestřílí na ulicích a je vlastně možná jenom otázka času, než se to třeba stane. To je to je teď jako toho, to, co říkáme ruská nebo ukrajinská. Jo. Já nebojím říct to, že nastane velký problém, až jednou skončí ukrajinsko-ruská válka. A tam se dostaneme do té doby těch 90. let, protože mezi lidma na Ukrajině i na těch oblastech stykových bází jako té Ukrajiny a toho Ruska je obrovské množství zbraní. Který je nekontrolovaný, nekontrolovatelný, není možný, jako, aby
všichni věděli, kdo komu co dal, jakou zbraň. A teď myslím opravdu od granátů, pistolí, samopalů, kulometů, teď nemluvím o tankách, že jo, ale jako těchto těch normálních malejch ručních zbraní. A ten den, kdy se uzavře nějaký mír nebo nějaký dlouhodobý příměří, tak se extrémně rozvine obchod se zbraněma. Mm-hmm. A to se rozvine jako v rámci Evropy úplně neuvěřitelným způsobem. A nikdo nebude schopen to nějakým způsobem kontrolovat. Mm. Protože ještě v těch 90. letech ještě fungovaly nějaké hranice, nějak to fungovalo ještě trošku postaru. Teď nefunguje nic už. Takže to bude velký problém. A myslíte si, že se ty zbraně dostanou sem? Jasně, že jo. A že bude motivace je tu používat, řekněme? No to si nemyslím, ale já si nemyslím, že tady se budou používat, ale bude se s nimi obchodovat. No když jste říkal, že se to bude blížit těm 90. No tak tady taky nebyly žádný, jako že by se tady střílelo 50-60 lidí na ulici. Jasně. To ne, ale budou se domluvat obchody a když se nikdo s někým nepohodne, tak se ten přístup k těm zbraním bude daleko jednodušší. Jako, jo. A ty obchody a ten přístup k těm zbraním bude daleko, daleko jednodušší a snažší, protože těch zbraní asi nikdo nedovedeme představit, nebo možná dovedeme, když jenom sledujete, co se tam navozilo těch zbraní. Jo. A ty oni samozřejmě některý se zničejí, některý tam zůstanou, ale mraky jich bude... Co ztratí? Ztratí se? Jasně, že jo. Objeví se tady. A to je podle vás jakoby riziko nějaké jako zásadní třeba i... No podle mě by s tím, jestli s tím už v rámci nějakých krizových plánů a nějakým řešení jakoby už se s tím nějakým způsobem jak nepracuje, tak by se na úrovni vlády, policie, spravodajských služeb, tak by se s tím měli jako velmi sakra rychle zabývat, jako co s tím budou dělat. Policie dneska na těch základních útvarech tak zvládají to, co zvládají že by byli schopni ještě do toho jako zvládat ještě nějaké takové věci. Těžko republiku útvary akorát vlastně NCOZ a nic jiného už vlastně není, tak myslím si, že z toho může být velký problém, jako i kapacitně, prostě zvládat nějaký takovýhle případný problém. Máte pocit, že policie je na tom teď špatně? Třeba i já nevím, jestli v porovnání s těmi 90 je samozřejmě jako složité a asi velmi jako nepadnoucí a není na místě. Já nejsem u policie už strašně dlouho, můžu to sledovat zvenku. Já jsem to už na mnoha debatách to říkám. Já jako policie se zastavila ve vývoji, jak se vyvíjí svět, vyvíjí se jako zločin, ale vyvíjí se, teď pominu tyhle ty věci, ale vyvíjí se technologie, vyvíjí se prostě normální společnost, tak ta policie se nevyvíjí. Technologicky se nevyvíjí, jako jo, prostě občas sem tam něco, ale ta policie se zastavila a furt funguje v nějakých starých pravidlech, které ji nějak jako setrvačně hrnou a jelikož je to stát, tak nějak funguje. Ty kluci dělají za pár korun, jako, divím se, že to dělají. A to je jedna věc a druhá věc, opravdu se dělají věci, které by se už vůbec dělat nemusely, protože už technologicky jsme na takové úrovni, kdy technologie nahrazuje papír. Což takže vypisování deseti lejster na nesmysl a tak dále. Myslím si, že na to taky se asi trošku zapomnělo. Když já mám pocit, že se píše všude, že nějakých 38 000 policistů a že furt chybí na stát, který má 10 milionů lidí, to je prostě nesmysl. Jako moc? No jasně, že ano. To je prostě, jako pak, že bychom měli fungovat a měli bychom fungovat jako v 21. století na nějakých normálních technologiích s normálním přístupem k životu a ke světu 21. století, je to nesmysl. Jako všichni říkají, že se musí šetřit a tady říkáme, máme 38 000 policistů, ještě nám nějaký chybí, ale jakoby na co? Jako prostě to je jako
nikdo v životě neudělal nějakou opravdu, já nevím, já jsem možná postižený tím, že jsem teď mnoho let pracoval v soukromých korporátech, tam se nevydá nikdy na nic ani koruna navíc, jo. Vždycky se musí udělat nějaká analýza, musí se to nějak, přece tady my máme 14 krajů, myslím, že je 14 krajů, a my máme 14 policejních prezidií, to je přece nesmysl, proč? Takže máme jedno policejní prezidium, který vlastně řídí nic, a k tomu máme 14 krajů a tam je každý kraj má svého policejního ředitele, vlastně policejního prezidenta a ten si všechno říká. A ten policejní prezident tady vlastně dělá akorát systemizaci, ale vlastně nemůže v podstatě rozhodovat o ničem. Takže my máme 14krát to samý. Bude nesmyslně, když by nám na takovou mrňavou zemičku, která je velká, jak malý údolí někde v Utahu, stačilo tři policejní takové ředitelství. Čechy, Morava, Slezsko. Nazdar. A tím by se ušetřilo, já nevím, mraky peněz. Jako prostě jako jsou věci, nad kterýma jako dneska mi zůstává rozum stát. Jako jo, prostě. Je to hlavně tohleto plýtvání. Říkáte si, že policie by si říkala nebo si říká o radikální zeštíhlení. Myslím, že jo. Klidně na polovinu. To nevím, jako musela by se udělat nějaká fizilbity study a kouknout se na to, jak to opravdu funguje, ale jasně je nesmysl mít 14 krajských ředitelství, což je vlastně 14 policejních prezidií. Nesmysl. Vlastně máte, teď tam máte mraky policistů v činné službě, kteří dělají back office 14krát. Jako, proč? Jako, to je prostě nesmysl. Jasně. Jako, když se vrátíme zpátky do těch divokých devadesátek, tak bál jste se někdy o život? No, bál jsem se o život, když jsme šli k holubům. to jsem byl tak jako úplně malinkatý. Já jsem to psal i ty kníže, že jsem si furt myslel, že nám to nepovolí. A až když teda řekli, jako, že všichni, jako, že jo, tak jsem jako úplně... Když jsem seděl v tom autě těch pár minut předtím, než jsem jako řekl, že jako jo, že teď jako je ten čas, tak to bylo hodně takový hodně silný zážitek. A pak jsem se bál o život, když jsem byl zavřený, tak to jsem se bál jako pomsty. Pomsty a když jsem si uvědomil, co vlastně vymysleli, že mě tam do toho kriminálu dostali. Tak jako co ještě můžou vymyslet, že jo? Že když jako dokázali zvládnout policii, vyšetřovatele, že jo? Státního zástupce, soudce a všechno a dostali mě až do vazby, tak jako můžou tady jako nechat otevřený dveře, že jo? A někdo mě tam zapíchne. Takže to jsem se taky bál, ale to bylo tak z začátku, tak jako tak třeba 14 dní, pak nějak tenhle ten strach o život jako přešel. Tak pojďme se zastavit u toho vašeho konce v policii, respektive u toho obvinění, které, jak říkáte, že se jim podařilo zmáknout všechny ty části toho trestního aparátu. Řízení a toho aparátu. Co se stalo? Co se stalo? No stalo se to, že byl vykonstruovaný případ toho, že jsem já a kolega vydíral nějakého celníka. A kapitola se jmenuje Jak jsem se stal vyděračem ve vaší knize. Ano. Že jsme byli prostě na nějakém místě na druhé straně republiky a přitom jsme tam prokazatelně nebyli, nemohli jsme tam být a toho člověka jsem nikdy neviděl. No nicméně bylo to všechno tak připravené, že jsme byli zadrženi, probíhaly všechny úkony, pak i úkony, které byly naprosto špatně dělané podle trestního řádu. Nesměli takhle být dělaný a byli. A skončili jsme ve vazbě nejdřív na 24 hodin, nebo 48, a pak ještě samozřejmě soud vazbu prodloužil na základě těch dokumentů, které byly připravené.
No a skončili jsme na Ruzini na 3 měsíce, kdy už teda potom některé ty úkony byly natolik jako markantně do nebe volající, že potom byl změněn vyšetřovatel. No a chvilku to trvalo, než se ta mašinérie rozhýbala a udělali se ty úkony a výslechy a všechno. A jasně se prokázalo, že to bylo asi trošku všechno jiné. Nicméně státní zástupce dál trval na tom, že to tak je, ale trvalo to potom od toho vlastně propuštění až do soudu skoro 3 roky. To bylo rok 99 až... Až 2002. Dva, no, no dva, jedna, tak dva roky něco. Roky, jasně. A kdy to jako potom úplně jakoby usnulo a pak najednou zase jakože teda podá žalobu. No a pak, tak pak proběhly teda, myslím, že byly 3 ty stání u soudu, jako u hlavního líčení. A najednou při čtení závěrečných jako těch řečí státní zástupkyně řekla, že teda se pomýlila, že teda se to nestalo. Jako všichni tam málem spadli jako pod stůl, včetně soudce. A no a soudce teda jako už jako to přešel a sám jako při své závěrečné řeči řekl, že teda jako se ten skutek teda jako nestal, že to takhle v žádném případě nebylo, že jsme nevinní. A že teda státní zástupkyni, tý, co tam nařizuje, aby teda začala řešit ten případ, tak jako co se opravdu stalo. No, to se nikdy nestalo. Když se zeptáme na to, co se opravdu stalo, tak vy víte, když říkáte, že oni připravili a oni nějakým způsobem... Já jsem to neskoumal, já jsem se nikdy tomu nevěnoval. Já vím, kdo zatím byl. Kdo zatím byl? No. Tak jedním z organizátorů byl advokát Doucha a ten byl takový jako tmelící článek. A pak pomáhali nějaký policisti, dva, a pak v tom byly ještě nějaký samozřejmě Rusové. No. A dělali to proč? No, tak byla to bylo víc věcí. To byla pomsta za jedno to byla pomsta za holuby, že jo, samozřejmě. Pak to byla právě jak jsme se bavili na začátku, že jsem měl nějaký nepřátele, tak to byla jaksi pomsta ze strany policistů za nějaké věci, které byly jakoby uvnitř. Jaksi taková ta válka policajtů klasická. A Doucha mi nemohl zapomenout spoustu věcí, kdy vlastně kvůli mě musel odejít od policie a vlastně i díky nějakým materiálům ho nechal vyšetřovat tenkrát i prezident Havel a tak, takže tam toho bylo víc. No. To jsou ty nepřátelé, které jste si ano. udělal. Jako nepohodlný policajt. Já vám moc děkuju za rozhovor. Není zač. Co vám daří. Děkuju.